Tak dneska jsem tu s Petrem Horkým, což je režisér, polárník, cestovatel, spisovatel a youtuber. Děkuji, youtuber, ano. Tak ahoj Petře. Ahoj Aničko. Já jsem se tě jako první otázku chtěla zeptat na něco, co mě nejvíc pálí. A to je, jak ty si udržuješ svůj životní optimismus. Já si myslím, že hodně v tomhle tom dělá jako polárničení, že jedno takové pravidlo, který, jako ne, takhle to možná tady jako na louce bude znít jako keci, ale je, že polárník nemá nikdy problém. A ono to je skutečně daný tím, že na té cestě, když seš, já nevím, někde v pytli prostě a uletí ti nějaký kus oblečení, tak si nemůžeš sednout a že ho začít nadávat, jak je svět blbej, nebo jak já jsem blbej, to je jedno, ale musíš to řešit. Nějak, to musíš vyřešit prostě. A pak, když se člověk vrátí jako domů, tak je strašně málo věcí, které jsou tak palčivé, jako to, kdyby ti tam třeba uletěla rukavice nebo něco, nebo stan. Tak já si myslím, že mě k tomu hodně dovedlo polárničení, ale že jsem byl jako hodně optimista předtím. Víš, proč mě to v souvislosti s tebou napadlo? Protože při přípravě na tenhle ten rozhovor jsem zjistila, že ty jsi hrozně brzo přišel o svýho tátu a že pak i jakoby nějaký další věci... Že pak jen tak něco nerozhodí, jako, nebo nedáš to. No spíš, jako, že si myslím, že by to někoho mohlo jako připravit o nějakou takovou jako jistotu v tom životě. A naopak ty mi přijdeš, že vlastně vybíráš z toho života to nejkrásnější a soustředíš se na to nejkrásnější a na to, jak právě i vlastně v situaci, která je nějaká jako špatná nebo špatně jako řešitelná, tak najít tu cestu jako z toho ven a nekoukat na to všechno, kudy to nejde. Mm-hmm. Já si myslím, že ono je někdy dobrý dostat hnedka na začátku na prdel. Tím pro Bůh nechci chválit to, že mi v 6 letech umřel táta, ale já jsem jako malý kluk tehdy si řekl, že tím pádem ten svět nějak musím vzít do rukou. Že prostě se musím postarat o maminku, jsem si v těch 6 letech jako dal za úkol, a o sestru, jako musím vyřešit. A tak jsem to uměrně k svému věku nějak řešil. A takže do jisté míry se dá říct, že to mělo i pozitivní aspekt v tom slova smyslu, že jsem si řekl, já mám svůj život v rukou. A já považuji za jednu z nejdůležitějších věcí v životě, aby člověk měl, tomu přímo říkám, aktivní přístup k vlastnímu životu. Jo, ne, že všechno změním a všechno bude po mým, ale že prostě, co můžu změnit, na co můžu mít vliv, pokud chci, tak ho využiju, tak ho učiním. A druhá věc, co mi to udělalo blbě, a s tím jsem se pral hrozně dlouho, že já jsem věděl jako malý kluk, že to strašlivý hoře, který jsem tehdy musel přežít, už nechci znovu zažít. A věděl jsem, že když budu mít holku, kterou si vemu za manželku, tak se může stát, že ona umře. A já takový hoře nechci. Když budu mít děti, tak můžou umřít a já takový hoře nechci. A s tím jsem se fakt musel dlouho rovnat, než jsem si vůbec uvědomil, že za mým přelétavým obdobím bylo tohleto utíkání pryč od toho rizika. A než jsem došel k tomu, že prostě život s sebou vždycky nese riziko nějakého fakt strašného osudového průseru a že se takhle toto musí přijmout. Jo. Prostě naučit se žít s rizikem je jedno z největších mouder, na který jsem kdy přišel. Naučit se žít s tím, že se vzdám jistoty nebo iluze, že něco můžu opravdu kontrolovat. Jo. A kde jsi hledal ty, jako ten mužský vzor? Nebo... Ale to jsem přišel až před pár lety. Mhm. Fakt. Já jsem vůbec netušil, že bych měl hledat nějaký mužský vzor. Já jsem měl tolik starostí, že jsem jako se tím nějak jako reálně nezabýval. Ale až pak zpětně jsem přišel na to, že já vlastně jsem točil 9-dílný seriál s Thorem Heyerdahlem. Já jsem zjistil, až když jsem přednášel v muzeu Kontiky, že mám větší sbírku rozhovorů s Thorem Heyerdahlem, než je přímo v muzeu Kontiky. Že mám nejvíc rozhovorů na světě s Heyerdahlem mám já. A nebo s Messnerem jsem opakovaně točil a několikrát jsme se hrozně dlouho pak zapovídali třeba už po natáčení o nějakých hodnotách světa a podobně. Vlastně i moje jako letitá spolupráce a přátelství s Miroslavem Zikmundem, to všechno má stejného jmenovatele. Já jsem si vlastně úplně intuitivně našel nějaký chlapy, kteří mi nějak imponovali a začal jsem s nima spolupracovat a oni mi to vlastně suplovali, ten mužský vzor. No to jsi vybral. Docela dobrý, ne? Docela dobrý, fajn, no. No a já bych se ještě vrátila k tomu polárničení, protože mně přijde hrozně důležitý ten moment, o kterém jsi mluvil, že když se ti něco stane, třeba že ti ulítne rukavice, takže ty v tu chvíli
musíš jako opustit všechny ty myšlenky, které bouchnou v tvojí hlavě, což teda, jako já to říkám ze své zkušenosti, když mně se stane něco podobného na slekleně, tak já v tu chvíli musím všechno tohle opustit a vrátit se jakoby zpátky. Jak ses tady tohle to učil, nebo jak to, jako jestli to nějak praktikuješ, nebo ale co ti v tom pomáhá třeba? Mně přijde, že ty máš výbuch na lajně, když se něco podělá, jako že to v tobě jako exploduje a musíš to jako sklidnit. Máš. Já ti mám jako právě úplně jako zenový děvče v tomhletom, jako že prostě když jdeš, že prostě to tam je. To já docela mám. To já docela mám jako rys. Že to mám jako od malička. A dokonce ho mám až tak moc, že jsou určití lidi, kteří mě říkali, nebo jsem zjistil, že říkali mým přátelům, že jsem jako studený a že nemám emoce, což mě strašně rozuřilo. Počkej, co je šíleně rozuřilo, a tam tu emoci pošlu, že jo. A ne, že já mám jako bouřlivý emoční život, ale asi uvnitř hodně. A že tím pádem ve mně to nevybuchne. Když ta věc se stane, tak ve mně vlastně proběhne takový docela rychlý mechanismus. Dá se to ještě stihnout? Zkusím, nestihl jsem, nedá, teď už je to pase, tak to jdeme řešit. A vlastně nechci ztrácet energii nějakým rozčilováním a podobně. Ne, ale třeba takový to, když něco ty jako pokazíš a víš, že teďkon to bude blbý, teď to bude průšvih. Jo, náraz na vlastní blbost, to je jo. Bolestivý, to je strašný. Tak jestli i v takovou chvíli, protože často nejde udělat nic jiného, než že to člověk prostě pustí a přesně tu energii jakoby dá do toho řešení. Ale je to hrozně těžký to udělat v hlavě. Tak je to těžký, ale to bude znít blbě, ale já jsem zatím v poláru nebo při potápění, jako v těch nějakých mezních situacích, jsem ještě nějakou vyloženě velkou botu neudělal. Jako, že bych si vyloženě řekl, jako, co jsem to za debila. Že se mi to stalo. V životě samozřejmě xkrát. Ať už u drobností nebo u velkých věcí, kde jsem si řekl, že jsem něco hodně podělal a nějak jsem se sebou musel popasovat. Ale na těch výpravách tam jsem naštěstí zatím nebyl nějak jako příliš dramaticky konfrontovaný s vlastní debilitou. Ale to přijde, to je jasný, to prostě přijde. Tak a na těch, v těch polárních oblastech, co to je, co tě tam furt znovu do kolečka táhne? To samé, co tebe táhne na lajnu. Fakt, je to hrozně podobný. My když jsme spolu dělali povídání pro mě na můj YouTube, na Houseboat, tak já jsem zjistil, že to, co říkáš, já normálně znám. Já to fakt znám a znám to z poláru, kde člověk se najednou potká sám se sebou a pokud se sebou nepopasuje, tak to nefunguje. To, a co jsem se bavil s polárníkama z celého světa, všichni to máme stejný. Jako jasně, je tam chlapský rozměr, jako že jsem bourák, že jsem někam došel. A reálně myslím to jako smrtelně vážně. To nedělám machra, nebo ne machra, nedělám, neříkám nesmysly. Je to fakt jako setkání se svým chlapstvím. A já si myslím, že jako najít v sobě svého muže, svého chlapa je jako velký téma dneška. Že to jako hromada chlapů bude vědět přesně, o čem mluvím, a možná i hromada ženských. Bude vědět, o čem se mluví, se bude mluvit o tom, že by chlapi měli v sobě potkat svýho chlapa. Takže to je jedna věc, co mi ten polár určitě dává, že jako obstojím, zvládnu, poradím si, vydržím, překonám. Ale stejně to hlavní je to setkání se sebou. Ten obrovský klid, mír, do kterého se člověk dostane, a to je fakt tak v podstatě meditace. A je, když jdeš do toho poláru, je před tím klidem a mírem jakoby něco, nějaká jako třeba když jdou surfaři si sjet vlnu, tak musí nejdřív propádlovat, že jo, těma přicházejícíma vlnama, tak jestli tam je něco takovýhleho krz, co se musíš dostat, anebo jestli je to jako když prostě, jestli je to nějaký jako pozvolný, jenom že to tak v tobě všechno utichá a otvírá se tady tenhle ten klid. První tři dny je to vždycky blbý. První tři dny je mě kosa, první tři dny dělám chyby, štve mě to, ještě nejsou zaběhlé rutiny, balení, stavění bivaků, prostě chystání si jídla, mít všechno na jedno hmátnutí do saní, aby všechno mělo svoje místo. Tak to první tři dny to trvá a taky si tři dny odpojuju od okolního světa. To mě hrozně pomohlo, když jsme točili s Johnem Blahou, astronautem americkým s českými kořeny, který měl ve své době rekord nejdelšího pobytu v kosmu. Rok a půl nebo kolik. A já jsem se ptal, jak to vydržel ve vztahu k rodině. A on říkal, já jsem se musel úplně odpojit od planety Země a říct si, moje realita je tato kosmická loď. Od té chvíle to bylo úplně v pohodě a říkal, a když jsem se vracel, já bych tam vydržel klidně o rok díl. Úplně v pohodě. A tak to je jedna z věcí, co jsem se musel naučit, hlavně co máme rodinu.
že opravdu si řeknu, tak jo, už jsem se rozhodl, že od nich odjedu, už jsem se rozhodl, že prostě mi ta expedice stojí za to třeba měsíc nebýt s rodinou pohromadě. Oni to se mnou probrali, přejí mi to, fandí mi, drží mi palce, takže tam je mír. Takže se teďka odpojím a starám se tady o tuhle cestu, o tu přírodu, o sebe, o parťáka, nebo parťáky, když nás je větší parta, o prostředí, ve kterém se pohybujeme. Mm-hmm. Tohle asi, no. Jo, jo. Že já jsem se na to ptala, protože mě někdy tam jako ještě přicházejí takové věci, co mám nějaký jako nedořešený z toho to předchozího. Jasně. Počkej, to je ono. O to jde, to se tam děje právě. Mm-hmm. Že, já na to hrozně rád říkám historku, že někde si jsem to četl, že Indiáni jeli někde v americkém středozápadě autobusem, tam nekonečnou rovnou silnicí, najednou uprostřed nějaké pouště začali mlátit a zastaví. Tak ten autobus zastavil, všichni na ně koukali, co blbnou, a oni řekli, naše duše nám nestačí, musíme vystoupit. A in the middle of nowhere, slušně řečeno, vystoupili a nechali ten autobus odjet a šli pěšky. Tak tohle přesně je polární výprava. Že prostě člověk, fakt, že mi duše nestačí, a já miluju evropský život, nejsem žádný jako člověk, který by nadával na život v Evropě. Mám rád život v Evropě, líbí se mi můj život v České republice, navíc ještě jako všechno dobrý. Ale čas od času potřebuji, aby mě došla moje duše. Právě jak ty jsi řekla, abych dožil ty věci, aby ve mě doběhly nějaké i radosti, i smutky, i zloby, i prostě vůbec, aby se to ve mě vybublalo. To je krásný. A to mě ještě taky zajímá, jak děláš tady tenhle ten jako vlastně balanc toho rodinného života, pracovního života a dobrodružního života. Hmm. To je asi otázka spíš na holky. Podle mě, když si vezmu partnerský vztah, tak pro partnerský vztah je dokonce dobře, když tam je čas od času odloučení. Že já bych to ordinoval normálně, frontálně, jste spolu půl roku, rok, pět let, sebrat se na měsíc pryč od sebe. Člověk najednou zjistí, jak mu ten druhý strašně chybí, jak je hrozně zamilovaný, jak ho strašně moc chce potkat, jak moc s ním chce být. A nebo to taky nezjistí, ale každopádně po tom měsíci něco velmi důležitého ví. Buď, že se mu vracet nechce a pak není důvod, aby se vracel, a naopak je třeba sebrat sílu a rozejít se. A nebo že strašně touží se vrátit, no a pak jakákoliv hádka nebo něco je úplně bezpředmětná, protože já vím, že chci být po boku tohohle člověka. Mm-hmm. Takže toto je partnersky a z hlediska dětí pro mě obrovská zkušenost byly příběhy rodiny Hanzelků a rodiny Zikmundů, kde jsem i potkal jejich děti a všech si jich strašně vážím. Fakt jako i mladých Hanzelků, i mladého Sávy Zikmunda, a Ježíš Maria Zikmunda a Hanzelky moc si vážím a mám je moc rád. Ale já jsem věděl, že vlastně nechci, aby moje rodina musela procházet tím, co je jich. Jo. A říkal jsem si, OK, oni tehdy v těch na konci 40. let a na konci 50. let vnímali ten imperativ toho, že Čechům, Čechoslovákům ukazují svět, který neznali. Ale já už v té pozici nejsem, dneska už lidi ten svět znají, jo. Tak proč bych jim, proč bych chtěl sobě nalhávat, že jako někomu něco vysvětluju houby. Tohle mě vlastně jako dost překvapilo, pozitivně překvapilo v knížce Století Miroslava Zikmunda, že je tam tohle téma otevřený. Mm-hmm. Vlastně toho, jak to snášejí ty děti, když jsou ty rodiče takhle moc zaměstnaný. A ještě tady, jak jsi říkal o tom partnerském vztahu, tak úplně mi to tam jako brnklo na přesně to, co z tebe jako vyzařuje. A to je obrovská upřímnost, protože když člověk je ochoten vlastně jako kdyby riskovat jakoby to pohodlí toho vztahu, že možná odjede na měsíc někam pryč a zjistí, že už třeba vlastně není v čem pokračovat, tak v tom je odvaha a je v tom upřímnost, která je na obou stranách toho vztahu. A mně přijde, že upřímnost je něco takového, co se jako prolíná pravděpodobně tvýma vztahama, ale já to vnímám hlavně jako v té práci, co děláš, co jakoby máš za výstupy. Tak mě zajímá, jestli si to měl vždycky v sobě, tu upřímnost, anebo jestli to přišlo až nějak jako postupem času. Určitě jsem jako malej zkoušel lhát, určitě jo, to je jasný. Protože myslím, že každý děcko zkusí, co to udělá, jak se s tím zachází, jak se s tím funguje. A nakonec jsem došel k tomu, že upřímnost je
vlastně nejefektivnější. To je normálně rozumová volba. Jo, to, jasně, že by tam mělo být to, lidé by měli být upřímní a měli by říkat pravdu a měli by se milovat. To jsou řečičky, ale a doopravdy jsem přesvědčen, že upřímnost je nejvíc efektivní. Ale tam je hrozně důležitý, ne taková ta jako v uvozovkách ezoterická upřímnost, radikálně každému řeknu všechno a víš, lidi nesnesou upřímnost. To není pravda, lidi snesou upřímnost. Lidi uklidňuje upřímnost. Upřímnost nezraňuje, pokud je rozumně volená, pokud je, člověk je soudnej, pokud člověk v sobě nemá bezohlednou upřímnost, ale láskyplnou upřímnost, jestli si to můžu dovolit říct. A já jsem k tomu takhle došel, že to je vlastně že to zjednodušuje všechno. A že jedna z největších blbostí, jakou člověk může dělat, je, že lže sám sobě. Tam to začne. A to, o tom krásně mluvila ty, prostě, když jsi vyprávila o tom, jak chodíš po lajně. Prostě, to je ono. Tam na lajně nemůžeš si nalhávat, že jsi v pohodě. Ta lajna ti to pošle, ta ti to řekne. A ten život nám to posílá taky. Jako když si já kolik frajerů prachatých, vlivných, úspěšných jsem viděl úplně jako paka nešťastný, protože vidím, jak se sami sebe obelhávají. A pak člověk potká lidi právě, kteří jsou v klidu, nějak žijou s tím, co jsou. No, srovnat se sebou není úplně sranda. Když jsem dělal jeden film, tak jsem to nebyl schopný vymyslet, furt to nefungovalo, furt to bylo nějaký blbý. A já jsem si furt říkal, tam musím něco vymyslet, něco přidat. A normálně, já ti to řeknu, jo. To je takový možná pro někoho divný. Já jsem jel domů a byl jsem úplně vyčerpaný, že nevím, co s tím mám dělat. Že fakt jsem si říkal, jsem blbý, já jsem vůbec nikdy neměl být filmař, prostě já to nevymyslím. Vylezl jsem z auta ven, na takové nádherné louce jsem vystoupil a říkal jsem, bože, nebo kdo jste, nebo jestli mě můžete pomoct, tak mi řekněte, co s tím filmem mám dělat. A jak jsem se uklidnil a zacítil jsem, že to mám najít v sobě. A mně ti došlo, že ať dělám ve svém životě úplně cokoliv, nikdy to nebude víc, než to, co obsahuju. Tím pádem můj úkol není vymyslet něco lepšího, než co jsem já, ale naopak co nejvíc zjednodušit cestu mě samotného ke mně samým. Když jsem schopný si šáhnout sám na sebe a jsem schopný to dostat do toho, co dělám, do všeho, co dělám, tak je to to nejlepší, čeho jsem já schopen. OK, je to blbý, zvoral jsem toho, tak to líp neumím, ale vím, že to je moje, že to je moje maximum. A toto si myslím, že je ta odpověď na tu tvoji otázku po upřímnosti. Neřekl jsem to strašně šroubovaně, je to nějak srozumitelný? Pro mě to srozumitelný je. Jo. To právě, no, protože tady tohle z toho, co děláš, to jako je, pro mě je to z toho cítit. Děkuju, to je pro mě důležitý. To z toho cítit ta podstata určitá. A všimla jsem si, že si v posledních letech změnil fokus jako ze zajímavých míst na zajímavý lidi. Tak mě by zajímalo, proč. Kvůli rodině, to je jedna věc. Kvůli dětskám, že právě chci, aby si mě z dětství pamatovali jako tátu, aby neměli vzpomínku, no jo, táta byl furt někde na cestách a někde natáčel a tak prostě jsme k sobě hledali vztah až později, což si myslím, že zná spousta rodin i dneska. A to jsem si říkal, že nechci. A pak je tam i věc, že já si myslím, že jsem ten svět trošku už poznal za těch 20 let, co cestuju. A že tím pádem už pro mě není nutné nezbytně furt někam cestovat. Navíc on se ten svět i posunul z hlediska toho jako turismu a toho tlaku na tu hru, na ty divochy a domorodce a velkou divočinu a podobně. A já tuhle hru hrát nechci. Takže já si i z těch cest docela hodně vybírám, jako kam pojedu nebo ne a s kým tam pojedu a co tam budu dělat. Ale jako cestuju pořád strašně rád a mám milion projektů, na který se strašně těším, až holčičky už budou mít pocit, že už táta není kladný hrdina a že už si chtějí žít svoje životy. Jejde, já mám nápadů. Jejde, já bych cestoval, když bych brečel. Důležitá věc, proč mě začali zajímat, nebo proč jsem začal točit rozhovory se zajímavými lidmi nebo ze zajímavých míst na zajímavé lidi, protože mně přijde, že v tom mumraji všech těch informací právě chybí jako upřímnost nebo nějaký jako opravdový sdělení. A tak když narazím na lidi, kteří to opravdový sdělení mají, což jsi třeba ty, což je třeba Jane Goodallová, což je x jiných lidí, se kterými jsem měl tu čest točit, tak je strašně důležitý, aby ten hlas zněl.
Je to strašně důležitý, protože každý člověk pozná lež, každý člověk pozná upřímnost, každý člověk pozná manévr někde v sobě, někde v něm něco zabrnká falešně nebo naopak nádherně harmonicky. On říká, to, tomuhle věřím, nebo tohle mě zní, že dává smysl. A mně přijde, že je hrozně důležitý, aby to znělo. Já to chci poslouchat, já to chci zažívat a dělá mi hroznou radost, když to jako zní dál. Mm-hmm. No a s tím asi souvisí i tvůj poslední film, který nevím, jestli už je teď jako někde venku. Nej. Ono se to s těma koronama hrozně prodloužilo, ale to je to film to. Civilizace. Ano, ano. A já dobrá se na něj zpráva o konci světa. Ano. A já se na něj jako moc těším. Vypadá prostě hrozně zajímavě. Jak tě vůbec napadlo točit takovýhle film, protože ty jsi ho začal jako točit ve chvíli, nebo začal jsi ho připravovat ve chvíli, kdy ještě žádná pandemická situace nebyla. Mm-hmm. Já jsem zažíval ty změny toho světa a jednak jsem si říkal, ne všechny ty změny se mně zdají, že jsou dobrý, a druhak jsem si říkal právě, že už mě neláká tak moc cestovat jako dřív, když to vidím, ledacos. A říkal jsem si, já bych si chtěl sám pro sebe udělat něco jako sečteno, podtrženo. Nějaký film, ve kterým jako dohromady sdělím, co jsem v tom světě uviděl. A když jsem se při natáčení jednoho seriálu pro Českou televizi, Dobrodružství archeologie, potkal s profesorem Miroslavem Bártou, šéfem České egyptologie, když jsme natáčeli v Abu Síru na českých vykopávkách, tak jsme takhle večer kouřili šíšu a bavili jsme se o tom světě. A zjistil jsem, že máme hrozně podobný pohled, velmi podobný pohled na spoustu věcí. On prostě podloženo 25 let výzkumů, já podloženo 25 let cestování a natáčení. A tak jsme se dohodli, že ten film uděláme spolu. A abych ti odpověděl konečně na to, co se stalo, jestli to je hotové, není. Protože jsme to probírali s bioskopem, s distributorem, který s tím jde do kin, nebo půjde do kin, že by se to mělo o rok odložit. Že je tak strašně dlouhá řada premiér, které čekají na zveřejnění, že vlastně dokumentární film, který by se najednou objevil v kinech, tak za týden zmizí, protože ho smete ta lavina těch dalších premiér, hlavně těch hraných premiér. Takže to asi bude ještě rok čekat. No. Příští rok by, letos by to mělo snad vyrazit na festivaly a příští rok by to mělo být v kinech. Teď bych se chtěla zeptat, i ty jsi už povídal o té divočině. A já bych se chtěla zeptat, co je právě pro tebe divočina, protože vím, že jsi o tom několikrát mluvil, že už vlastně dneska je těžký najít divočinu ve světě, tak jestli ještě tam je v tom světě? Tady, tam je vždycky. Já si myslím, že ta planeta už je zmapovaná v drtivé většině. Těch míst opravdu nezmapovaných už je hrozně málo. Já jsem zažil to štěstí, že jsem na pár takových místech byl. Byl jsem tam točit a pak jsem si zakázal, že z toho film nebude. A řadím to mezi své filmy z velmi cenné filmografie filmů, které jsem nenatočil. A jsem rád, že jsem je nenatočil. A myslím si, že právě jedna z důležitých věcí je, bacha bude Péťovo moudro, aby když ta planeta už je teda celá nahatá, už známe, jak vypadá ve všech záhybech jejího krásného těla, tak aby jsme z ní neudělali prostitutku, ale aby zůstala jako láskyplnou partnerkou. A to je na nás, to není na ní. To jsou, myslím, že to jsou i věci, které právě té holce můžou provést chlapy, nebo i naopak můžou ocenit chlapy. A že my jsme tady teďka v té chlapské pozici jako všichni lidi a je na nás, jak tu krásnou kočku jménem planeta Země jako budeme brát. Za mě je tohle skoro konec.